Nerozumíš mi. A přitom jsi jediná, kdo mi může odpustit. Mnozí vykřikují, že jsem vinen, ale nejsem. Jenom odpustit, vše říct a dostat odpuštění. Odpustit mi může jediný, kterému jsem se neprovinil a dal jsem mu celé srdce. Mohl jsem za ním přijít a mluvit s ním, ale to jsem neudělal. A teď je po smrti a já zůstal sám. Ty jediná to můžeš udělat, ale nerozumíš mi. A nemůžeš mě číst. Požádám tě o odpuštění a ty se usměješ?